Dneska budeme hrát Cooking Fever a ukážu vám, jak se to hraje. Bohužel jsem už na dalším levelu, takže tak. Mám si smažit párky a hambáč. No a tady tohle se paní mě bude jakoby navigovat. Přijde tam další paní, která si prostě něco objedná, já jí musím dát to, co si řekla. No týká tady takový efekt, prostě dělám poprvé střiženě. Chtěla jsem si něco zkusit, takže tak. Mimochodem zdraví vás tady za 4, dám si to takhle do parku a do toho parku vlastně, prostě. A můžu tomu barcovi, tomu vousatýmu dát i cupcake, který mám pod těma houskama. Už jsem mu ho nedala, ale to vůbec nevadí, protože za to dostanu úplně stejně peněz. Teďka se mě tady usmažily párky, takže tak. No a teď musím čekat na zákazníky. Vlastně si to můžu takhle odložit, takhle bokem. A když něco vyhodím, tak přijdu o nějaký peníze, který pak získám. Tady se borec objednal hambáč, tak mu ho dám. Další borec hambáč. Dám si smážit maso, ještě dám taberci prostě párek. Tady tam jsem si objednal kolu. No, teďka už jenom počkat. Ale je tam celkem málo času, takže doporučuju být celkem rychlý, prostě snažit se, abyste byli co nejrychlejší. Konečně tam někdo došel a objednal si pít. No, tady se mi to vypojilo, takže tak. Tady paní přišla, další paní, no. A takhle tady pořád dál a dál a dál a dál a dál a tak dál. Vidíte, že už jsem dostala 3 hvězdičky tam nahoře. No a za chvíli už mi to skončí. A mám hodně peněz celkem, který pak získám. Takže tak. A dejte prosím odběr. Tak tady to pokračuje, takže tak, dostala jsem cíl 180 coin. No a tak vlastně, no. Takže tak. To máš pravdu. Nemáš nožíku, ostal si znova. Nemáš nožíku. Matěj, on na tebe mluví. A hodně. Ty máš to doma? Co? Já se moc nemám, já musím čekat. Jo, půjdu. Takže tak, doufám, že vás to bavilo. Dejte like a nashledanou. Dělá taky odběr.